Ahoj, pizzou nás je doktor Z s dalším dílem ze hry Foundation. Máme 178 obyvatel populace. Já tady rozšiřuju, trošku se snažím zvětšit tu vesnici, respektive se rozšířit nějak, pač jsem se tak nějak zasekl na bodě, kdy se mi tam lidi nechtěli stěhovat. Tady v podstatě je ukazatel imigrace, kdy vidíte, jak je na tom. Ta hodnota se mění od nízká průměrná po vysoká. Ta hudba je proč tak nízko? Jsem s hudbou nic nedělal. Ok, zkusíme takhle. Ovlivňují v podstatě tři faktory tu imigraci. Ovlivňuje to spokojenost, ovlivňuje to zaměstnanost a obytný prostor. No co to znamená? Spokojenost je jednoduchý, to je tenhle ukazatel, takže čím větší hodnota, tím výš je postaven ten faktor, řekněme, nebo vyšší hodnota je toho faktoru. A ty faktory opět se ukazují v těch třech hodnotách nízká, průměrná, vysoká. No? Takže nemáte žádný přímý jako numerický hodnoty, ale prostě jenom takhle slovně, což stačí víceméně asi. Zaměstnanost, tam je zase nízká, průměrná, vysoká, s tím, že teďka máme nízkou zaměstnanost, protože máme spoustu nezaměstnaných. Takže to je tahle ta hodnota, kdy čím větší tohle číslo je, tím samozřejmě nižší je ta zaměstnanost a tím menší šance, že vám někdo přijde. Teď mi přišli dva lidi zrovna. A obytný prostor. Obytný prostor, co znamená obytný prostor? Obytný prostor je v podstatě, doslova co to znamená, nebo co je tam napsáno, tedy obytný prostor. A to znamená, kolik máte jako dostupných domů, kam se můžou lidi nastěhovat. A taky v podstatě to znamená, jestli máte někde takhle nalajnovaný tyhle ty obytní zóny. To znamená, jestli je kde vytvářet nový domy a jestli se tam lidi chtějí stěhovat. Vy můžete mít tady nakreslenou obytnou zónu, ale to prostě tam je obytný jako prostor nebo zájem o to tam bydlet nízký. Když to tady už máme průměrný i vysoký a tak dále, takže je potřeba mít taky nějaký ty zóny takhle nakreslený kolem panských sídel, kolem kostelů a kolem dekorací, to znamená udělat si tam nějaký dekorace. Ty ovlivňují taky to, jak lidi tam budou chtít bydlet a jak se tam budou chtít stěhovat, protože to vlastně tu zónu obytnou vy můžete mít nakreslenou samozřejmě někde, třeba tady, ale pokud všechna volná pracovní místa budou zde, tak ty lidi se tam nenastěhujou, je nebaví chodit přes celé město do práce. Takže jestliže já jsem tady měl volný pracovní místa a tady jsem měl udělaný zóny, lidi by tam nechtěli chodit, zabydlovat se a musel jsem vytvořit tady v podstatě novou čtvrť. Takže tu máme kostel, máme tu panský sídlo, máme tu tržiště nový a už se tady vytvořily domečky, musel jsem to tady krapánek vykácet, tady máme naše dřevorubce, kterým zadám, a oni mají zadáno, takže to vykácíme znova. Tady bude klášter, mám naplánováno, že bychom se zde mohli udělat klášter. A tady jsem postavil nový kostel. Takže, protože tady taky plánujeme nějaký, že jo, tady se plánují nový obytný zóny, domy a tak dále. Můžu tady bych mohl udělat velký panský sídlo nahoře třeba. Tady máme loveckou chýši. Ty mě zatím trošku trápí ty lovecké chýše, protože strašně málo dělají, produkují strašně málo těch kanců. Máme tady kance, potřebujeme do hospody, kde z nich dělají ty jídla, no ta jídla a to je... Ta produkce je fakt nízká. Mám dvě tyhle lovecké chýše. Oni vyžadují les, pokud se nepletu. Lovecká zóna. Vyhradí v lese oblast pro lov. Ano. No. A máme tady takhle docela jako... Tohle už je ten svah, takže oni tam nelovějí. Ale máme tady docela... Jo, tam už je zóna takhle. Tam nemáme území. A to je docela velký, mi přijde. A oni prostě... Tam jeden, dva kance mám maximálně. Víc ne. A mám dvě ty lovecké chýše, tak já nevím, v čem to je. Jo, tady jsem to zalesňoval. Ok, dobrá, tady jsem to zalesňoval, tak to smažeme. A dáme tam tu loveckou takhle, protože tam byl takový bruch a on určitě to nevyužíval. Automatický mytí, automatický ukládání, tak jo, nainstaloval jsem si módy nějaký, takže máme tady módy na nový typy farem, to jsme si ukazovali minule, já jsem měl dojem,
že módy můžete aktivovat vlastně jenom s novou hrou, protože ty módy se neaktivovaly okamžitě, jak jsem tu hru spustil, což jsem měl za to, že je potřeba, že se aktivují okamžitě sami automaticky, ale ono ne. Ono se to aktivuje až, což je to chleba, jo. Až je aktivujete v podstatě ručně. Já nemám chleba na skladech. Počkej, proč nemůžu doručit chleba? To je blbost. Já nemám. My neříkejte, že nemáme chleba. Oh, chleb 0. A kde je všechen chleba? Tady je 50 chleba. A on bude asi na těch, ne? Na tržištích možná. 44 chleba. Takže to je 94 chleba. A tady máme 26 chleba. To se mi nechce líbit, my nemáme, no fakt, že jo, asi to dáme dohromady. Ještě mám někde, myslím, že nějaký. Jo, to je dohromady. No tady je chleba, OK, já nemám chleba na skladě, tak to je dobrý. Můžeme tady dát maximální zásoba? Mohl by mi to někdo. Já tady zaměstnám nosiče ještě. Mohl by mi to přenést z toho. Ale tady to zmizelo. Z pekárny tam bylo 50 chleba, to zmizelo. Hoďte mi. Už to tam je. O, výborně. Tak. Dobrý. Tak. Můžeme to udělat takhle. No, takže mody můžete aktivovat kdykoliv, jakýkoliv safe v podstatě asi. No, samozřejmě nemám vyzkoušenost se všema modama, ale tady to šlo. A můžete pak využívat ve hře, takže kromě těch skladů, co jsem si tady upravil, že mám 200 vlastně jako míst na sklad, tak máme i nový produkční budovy a tady máme tu drůbeží jakoby farmu, kde máme kurník a tady máme nějaký vozík s husama a máme tady i dunk, což bude něco jako asi jako dunk, jsou něco jako hovínka nebo něco takového jako exkrementy, dung, hnůj, je to úplně hnůj doslova, ok, já myslím, že to je ještě ten předstupeň nějak, tak jo, tak je to hnůj vyložený a ten se dá asi tak nějak využívat, ale úplně nevím jak. Tady na téhle farmě mám vajíčka, jo, a tady kompost, takže hnůj a tady to jde na kompost a taky nevím, kompost k čemu, možná pak tam zeleninová farma, tak je možný. Ty mody některý jsou dost provázaný, takže je zřejmý, že třeba bude možný to využívat ještě u jiných modů, ale otázka jestli je mám já. A tady máme zase naopak drůbež, takže máme tady drůbeží maso, no. Plus je tady spousta těch dekorací, na to jsme koukali, že jo? Vlastně to jsem možná říkal už minule s těma modama, že to deaktivovat. Asi jo, ok, tak nic. Protože jsem je vlastně už používal. Tady jsem udělal zahrádku takovou hezkou, no a mohli bychom udělat ten klášter, pač... máme kámen? Máme kámen, dobrý. Co nemáme? Co mi chybí z těch hlavních surovin? Sýr, ok. Obilí, ježišmarja. Oblečení. Já myslím, že dobrý asi všechno dobrý. Až na ty kance, no. Ty kance já nejsem schopen nějak a přijde, že zlato už máme i taky zlaté tyče. Měly by být cihličky, nebo možná pruty spíš, nebo tyče. Dobrá, to je dobré. Tak jo. Administrace, klášter. Ale dáme ho někam sem. Dáme ten střed. Tak. Já jsem kláštery většinou dělal úplně vždycky stejně asi, tak se to nebude zřejmě zásadně měnit, ale možná nebudeme dělat tak mega klášter teďka aktuálně. Ale bylo by dobrý ho rozšířit. Tyjo, dá se tady? Nevím, jestli se tady dá... Jestli se tu dá jako plánovat do budoucna. Jo, jako máte třeba v ANO 18, kdy můžete naplánovat tu stavbu.
A pak jenom, protože máte třeba suroviny zrovna na to, tak až je máte, tak ji dokončit, že jo. Tak to by taky nebylo asi marný úplně. Příliš vzdálené od čeho? Počkej, jak příliš vzdálené? Ty ten kolík je tady. OK. Dobrá. Tak dáme znova. Tady zajímavé, že jakmile to posunu, tak už je to příliš vzdálené. OK. Tak jo. To je taky příliš vzdálené. Wow. No nic, dáme, já jsem chtěl dát takovou bránu, jako asi vstupní, ale to už jsem dělal xkrát, jo. Tak možná uděláme jenom takovou jednodušší nějaký jednodušší klášter, já jsem to chtěl dělat zase, jsem se chtěl vrátit k tomu, co jsem dělal vždycky, obrovský klášter, ale to bude možná zbytečné. Tak, chtěl by to nějaký. Jsou taky ty boční věci. Rozhodně by to chtělo pak tyhle ty budovy, vinice, vinařství a včelín. Včelín rozhodně, protože vosk, svíčky, to potřebujeme. Takže vinice, nevím, jestli mi tady zbyde místo na vinici, udělám extra klášter jiný asi. Já bych to mohl udělat asi dvě takhle budovy spíš. Tak, bum. Tady uděláme ten včelín. A máte nějakou věž? To je polověž. To nevadí, uděláme to takhle. Co to jsou dveře? Jo, to jsou dveře, tak dáme dveře tyhle. No, to je moc takový divný. Nějaký jiný dveře? Ty jsou ještě divnější. Dáme tyhle dveře, tak, ty jsou fajn. A dáme ještě jedny dveře sem. Sem. Aby tam měli kudy vstupovat, ale taky dáme sem, takhle. A to je ve výsledku asi úplně jedno. To je návštěvní místo. Můžeme dát sem, to jsem nikdy nedával, dobrá. A ohniště, to bude muset být tady. Tady bude taky jako ubikace asi. Obrovský komín, mega komín. Tak a co tady dáme ještě? Kříž, jasně, tak dáme tady nahoru. Máme tady ještě něco zajímavého? Ještě musím něco dát? Ne, to je všechno. Tohle jako více mi stačí asi pro takový menší klášter a pak ho obeženeme ostatním, teda živým plotem, tak. Jo, bude nás to stát 415 hladkýho kamene, prkna 249, 100 nástrojů, 20 skla, který nemám, a 85 kamene. Sklo nemám, ty bláho, to bych mohl vyrábět, ale já potřebuji křemen, na ten jsem ještě nenašel, že jo, takže smůla. Takže ho koupíme. Sklo. Kde máme nějaký sklad? Zde, výborně. Dej mi sklo. Tak, dej mi obchod. Bum. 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 A sklo. Tady. Nakupovat, dokud to nedosáhne 50, 100. Dáme 50, protože ho nepotřebujeme tolik. Kolik potřebujeme na tu stavbu? 20 bylo, že jo? Tak to bude stačit jeden nákup na to. Prodává to někdo vůbec? Asi by měl, protože jinak to je divný, ne? Ano. Prodává. Je to drahý, tyjo. 50. To bude drahý, ale to nevadí. Peněz máme teďka docela dost. Tady jsem postavil další panský sídla. Mě normálně baví stavět ty panský sídla jenom takhle jako extra budovy, jo? Když mi třeba vznikne, tady jsem taky jedno takhle postavil. Když mi vznikne nějaký místo mezi těma klasickýma barákama, kde prostě jako už to vypadá, že se to jako nezastaví, tak já tam prostě prdnu nějaký panský sídlo, jenom takhle jako drobný rozšíření, jo? Jenom třeba jednu budovu, věžičku k tomu, nebo vůbec jenom třeba takovýhle panský malý sídlo tady jsem prdl, jo, nebo můžete udělat takovouhle obludu šílenou, proč ne, jako to taky není asi o ničem, že jo, není na škodu, ale tak tady máme další takovou velkou obludu, ale ty menší jako panský sídla jsou taky zajímavý, akorát občas se stane, že vám to takhle zničí chmelnici, no.
To nevadí, chvilku máme šílený množství teďka aktuálně. Takže tady začneme takhle stavit klášter, to je paráda, tady mi kácej tohle, to je taky paráda. Ještě vám rovnou zadám těžební oblast tady, protože já chci i tohle vykácet. Mám tam tři, výborně. Tak nějaký stavaře máme tady zadaný. Jo, a teď by to chtělo, co? Zlata máme spousta, šperky, no nevím, jestli budeme dělat šperky. Já jsem chtěl tady udělat ještě opevnění kolem tohohle našeho velkého. Kolem tohohle našeho, té druhé pevnosti tady, co máme. Můžu tady udělat... Tady taková brána, ono to není úplně brána, no taková malá brána, no. Je taková, tady není pořádná brána, to mě vadí, jo. To je škoda. Podíváme se na ty módy fantasy, tady jsou módy takovej, jestli tady něco je, jako brána. Jsou tu všemožné šílenosti. Já to si musím někdy projít, tady je fakt spousta věcí. A z jaký drobnosti, fakt jako detaily, kterýma můžete zkrášlit to městečko, tu vesničku. Ale vyloženě jako, tady hromada jako dřeva, jo, na otop. Tady někam k baráku. Nebo k kostel zrovna, tady třeba takhle dát k baráku. Můžete, ale to je problém, že ten barák se vám za chvilku zase přemění v jiný barák a už se tam nebude úplně sedět. Tady jsou vrata pořádný. Pozor, máme bránu. Ale to je zavřená, nemáte otevřenou bránu. Animovaná. Palisádová. My tady dáme tuhle s tu dřevěnou. Tak jo, to je super. A uděláme to tady asi takhle. Tady by mohly být. Tak. Výborně. A je tam něco dalšího ještě? Odstranění trávy. Funguje to i na... Počkej, tak to nebudeme zkoušet tady s tím, ale postavím. Tady už nic jiného není, že jo? To už jsou ty věci. Single gate. Jo, to bude na zvířata, ploty, jasně. Animovaný. Brány, dveře. Z okna, jo, dokonce. No já je tam můžu nacpat, že jo? To je fakt vlastně. Já můžu třeba udělat tohle z toho. Kde máme okno. Tak třeba tohle můžeme vzít a můžeme udělat takhle, že jo? Vypadá to teda divně, ale můžeme ho tam prdnout. Zajímavý. OK, tak postavíme zatím bránu. Tak a přihodíme k tomu palisádu normální. Tohle, to je takový vysoký. A jo, to by se hodilo, jo. Proč ne? Tady před keř s bobulemi. Stromy tím zahradíme. Už nám zvoní zvoníci. Tak, no a máme tady udělanou zase nějakou takhle hradbu. Musím tam naházet vojáky, já tam žádný nemám, 2, 3, 4. Když nevíte, jak zaměstnat lidi, tak z nich udělejte vojáky. A jo, ještě by šlo udělat tyjo, tohle to možná. Je to sem, módy tady. Tady jsou cviční terče, ale já nevím, jestli fungují jako... Dagger throwing, axe throwing, archery. Já nevím, jestli budou fungovat skutečně jako fungovat, no tak uvidíme. Každopádně tady můžeme udělat nějakou výzdobu, tady tohle to kopí, vy je pak můžete, jo to už je daleko, vy je můžete vyzbrojit těma kopí, a tak to uděláme znova, tohle postav, tady s tím nebudu moc pachtit. Kopí můžete dát normálně, katapult bychom tam mohli dát, jo, ale... A to jsou krumpáče, to je asi krumpáče, kde jsou kopí, tady jsou kopí. Tak, tady jsou kopí. Tady je nějaký se sud s tím. Můžeme tam dát katapult. Tady bude katapult připravený takhle. Jo, OK, až někdy.
to tam dám. Tady by mohly být nějaký zásoby klidně připravený. Různýho typu. Někde. A co tam máme dál? Jo, dolů tady pod střechu bychom mohli dát. Jakože obilí. Tak, no je, to je krásný. Znova tam hodíme ten katapult. A přidáme mu tam nějaký koule, ne? Tady byly dělový, kde jsou. No, kameny. Možná. Co to je? Jo. Vrhací kameny, tak. Výborně, tak tady je to připraveno pro naše vojáky. A já pravděpodobně budu se tady udělat jim skutečný ty tohonsto, protože na tom opravdu trénujou, takže... Aby mi trénovali hoši. Aby byli vycvičení. Tak, no a tady to pak ještě nějak různě upravíme, to jenom takový základ zatím. Krásný, jo, tady makají, hele, jak trénují, jak diví do toho řežou, tyjo. Jsou z nich hotoví profesionální vojáci. Tak, náš klášter zatím moc nepokročil. Ty velký budovy jsou strašně na dlouho. Ale samozřejmě to tak bývalo, že jo, ty kostely, chrámy a takhle, to se stavilo desítky let pomalu, že jo, některý. Tak. A kam můžeme zaměstnat další lidičky? Já nemám úplně nutnost jako nic produkovat, to je právě ten problém. Chleba, ok, chleba bychom mohli. Tak, teď otázka, kde to chceme, ten chleba, páč. Jo, já tady mám zadaný tohle, tak to jsem chtěl vyskladnit, aby tady nebylo, protože to bylo zbytečný. Nevím, co tam dám, zatím ještě to nebudu řešit. Tady bychom mohli dát mlín možná. Mlín možná a pekaře dalšího. Jak je na tom tenhle pekař? Mlinář. Mám mouky. Habakuk. Mouky máme 250. Možná se můžu dát mouku. Tady jsem mouku, ať mlinář mele, i když já nepotřebuji, aby mlel, že jo, ono tam ty mouky stačí, no ale já jsem tady udělal obytní zóny a chci, aby se tady vytvořili domečky, ale když tam postavím, když tam postavím mlináře, tak možná ne, schválně, mlinář produkuje, měl by asi, neprodukuje hluk, ok, tak tady dáme mlín, nechci tam, já tam nechci, oni tam bude. On mi tam bude dělat bordel. Špatná pozice? Ne, dáme ho sem. Tak. A potřebujeme pak ještě pekaře postavit novýho. Tady je místo, tady se mi asi domečky nepostaví už, takže tady postavíme pekaře. Jasný. Tak, dobrá. No, to je krásný. To by bylo ideální. A hele, ona fakt se otevírá ta brána. Ty bláho, to je super. Paráda. Tak jo. Vojáci, no tady nestaví. Většina stavařů je asi zaměstnaná na tom sídle. Já nevím, tady on tam není úplně ukazatel, kolik těch stavařů tam může dělat. Nejsou přiřazení dělníci. What? Ale to je míněno asi jako včelař, ne? Stavaři by tam měli být. Já mám tady stavit stavařskou dílnu, to je tady. Právě nevím, kolik těch stavařů... Jo, oni už postavili včelín a proto, jo, ok. Já nevím, kolik těch stavařů tam může makat na tom. Tady není nikde jako ukazatel, právě pracujou 3 z 5, nebo něco takového, jo. To tady není. Takže nevím, jestli jako ty moje stavy, stavařské, ten cech stavitelský, co tady máme, tak jestli je dostatečný, nebo ne, no. A ze surovin co dál? Pivo není furt jako úžasný, pivo by chlo klidně i zvednout, tyjo. Tady máme pivovar, chmel nějak jako chybí a voda chybí, což je divný, protože vodu má tady a chmel
chmel má hnedka tady, tak ať si jako nevymýšlí, chlapeček. No, uděláme další pivovar tady asi. Já bych chtěl udělat víc toho piva. Pivovar, chmelnice, pivovar. Uděláme tady takhle. To by produkuje hluk, ale to mi nevadí, tady nejsou žádný obytný zóny. Tak, a jo, teď to bude fakt chtít nějakého extra asi stavaře ještě. Takže dáme další stavitelskou dílnu. Třeba můžeme dát sem. Pošleme tam všechny tři stavaře, proč ne? Tak, tady se nám vytváří mlýn, tady se nám vytváří pekař nebo pekárna, tady budeme mít pivovar a stavitelskou dílnu a klášter, takže se to zase o něco rozrůstá, ten krásný. Já bych se potřeboval dostat pak do dalších tady někam zón, kde je hodně nalezišť, ale mám taky pocit, že tady jsem nalezl jenom kámen, tady nic není a potřebujeme křemen, že jo, no jako já ho můžu nakupovat, jsme koupili sklo, že jo, máme sklo, to asi není problém. V tom případě mi ale udělejte vitráž. To můžeme. A máme na to i toho stavaře, na vitráž potřebujete special stavaře. Tady, vytváří vitráže, takže tam přiřadíme to stavaře. Tak. Dobrá, a těm dalším kostelům taky pak uděláme ještě ty, nebo... No kostelům, kostelíkům nemůžeme, kostelům velkým vitráže. No, a já myslím, že takhle by to stačilo. Takže klášter se nám staví, příště už budeme mít med, suroviny jsou v pohodě, všeho je dostatek, nevím, nic nám neschází, tady vyloženě není jako s tímhle problém, jak to nějak jako vyvážit. Kamene trošku je málo, protože teď jsme spotřebovali velké množství na ten kostel, oni ho sotva vyrábí, jaký jsou tam zásoby? 357 ze 415, no tak jako většina surovin už tam je. Jen to musí postavit, takže to bude chvilku trvat samozřejmě. No, ale z tohohle videa je to všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Foundation. Pokud se vám líbilo, dejte like, napište komentář a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.